Karlovarský kraj připravuje vrácení stanoviště záchranné služby z Jáchymova, kde je dočasně, zpět do Ostrova a kde má svoje trvalé místo. Za jakých podmínek tam stanoviště záchranné služby bude fungovat? Tak opravdu v minulém roce odešlo stanoviště záchranné služby do Jáchymova na dočasnou dobu, jak bylo deklarováno, a nyní tedy rada rozhodovala mezi dvěma variantama a rozhodla se pro variantu umístit výjezdové stanoviště do prostoru vedle dětského domova v Ostrově, protože druhá varianta, která spočívala v umístění do základní školy, byla nějakým způsobem nepoužitelná, protože bohužel třetina té budovy je sice prázdná, ale pro potřeby záchranky a zejména kvůli případnému kácení 11 vzrostlých stromů jsme této variantu upustili. Lidé v Ostrově tedy zase budou mít záchranku ve svém městě. Jaké náklady si vyžádá stavba nového objektu pro záchrannou službu? Tak počítá se s částkou 4,8 milionu korun a ty budovy by měly být dokonce přenosné, případně přestěhovatelné, takže jsem zvědav, jestli je i tento způsob uplatitelný. Kdy se předpokládá, že už by stanoviště zase opět v Ostrově mohlo začít fungovat? Tak první předpoklad, kdyby se mohlo opět provést stěhování zpátky z Jáchymova do Ostrova, je na první polovině příštího roku. Děkuji vám za rozhovor.